Horor, hledáme Dádu. Nemůžeme ho najít. Ztratil se asi před 2 hodinami. A nemáme o něm žádné zprávy. Nedávno se nám naposled se nám ozval asi ve 23:30. Myslíme, kde je. Je to záhada Blair Witch, ale jsme v Hradci. Dádo! Dádo! Už ho možná máme, ale může to být jenom přízrak. Máme, hele! Přízrak! Mám tady Kam lezeš? Tady ho to napadlo. Tady ho něco napadlo. Počkej, jdu s tebou, počkej. Dádo! Posedl ho ďábel. Diváci, jestli to slyšíte, jsme poslední, co ho viděli.